Tak, dobrý večer. Vidíte, že jsme trošku to updatedli, že nečekáme na to, než se nám to všechno nahraje. Nechali jsme vám tady dneska chvíli prázdné židle, ale já tady mám dneska Janku Bělej. Dneska tady na vás budeme dva. V první řadě se vám ještě takhle v přenosu přímém omluvím za ten minulý týden, kdy jsme si na poslední chvíli uvědomili, že tady máme ty prezidentské volby. My nemáme tak dobře zvolenou, jako máte vy zatím. Takže jsme se rozhodli přesunout na další týden, abychom se nekřížili s debatou, s kterou se samozřejmě křížíme opět. Takže jsme rádi, že jste si zvolili sledování nás, že si budeme povídat o zahradách, protože já si myslím, že zahrady jsou právě takový ten relax od toho každodenního světa, života. Možná nevím jak vy, já už jsem trošičku těma všema předvolebníma kampaněma a tím vším docela unavený. A vlastně je mi docela líto, že ty předvolební kampaně spíš třeba nějakým způsobem se nešoupají a neplánují na jaro a na léto, kdy si můžeme do té zahrady utéct a můžeme si v ní odpočinout, protože teď není kam utéct. Nevím, jak vy, nevím, kam teď utíkáte. Schválně nám napište, kam když teď nemáte ty zahrady, tak kam vy teď utíkáte. A to bude i moje první otázka, kterou mám na Janku. Kam teď utíkáš, když neutíkáš do zahrady, Janko? Já do něj utíkám rovnako aj teraz, ako aj cez iné mesiace počas roka, inak teda všetkých zdravím tiež a som veľmi rada, že som tu, že sa tu dnes budeme rozprávať o nádhere, o záhrade, o živote v záhrade a podobne. No a v princípe utekám teraz inak aj k tomu, že si čítam, študujem, pozerám si fotky z uplynulej sezóny a aspoň v tých myšlienkach som v tej záhrade, keď už teda reálne zatiaľ v nej nepracujem. Mm-hmm. No, číst a myšlenky, to je to plánování možná, který teď je na to ideální čas, na který už potom jako budete těžko hledat, protože s rukama od hlíny, zeminy a rýčema v ruce už se těžko plánuje. Takže jaro se brzy zeptá, takže jestli můžu doporučit, neváhejte a začněte teď plánovat. Už jsme asi dostatečně odpočatí i po těch Vánocích, že jo? Takže teď je možná čas se do toho pustit. Vy jste nám psali i spoustu otázek, máme tady otázky, samozřejmě stejně jako vždycky pište dál do livestreamu, máte tu výhodu, že jste tady součástí livestreamu, takže můžete online psát. Tereska tady sedí vedle mě, píše, ťuká, už teď ťuká, ona umí psát, říká, že píše všema 10, já si myslím, že tak 6, i když říká 10, ale stíhá to většinou docela dobře. Takže vaše dotazy budou chodit i k nám. Je tady i Bertička, tamhle sedí v růžku moje, ta teda vypadá, že se nebude chtít dneska zapojit do vysílání. Uvidíme, ona občas překvapí. Já mám ještě jednu otázku, než se pustíme do těch konkrétních. Měl jsem před pár dny tiskovou konferenci pro novináře, která se jmenovala Trendy pro rok 2023, což mám, musím říct, docela rád na ten čas, protože si přesně jako utříbíš, co jsou vlastně ty trendy pro ten další rok. A zeptám se úplně stejně tebe, co podle tebe budou trendy pro ten rok 2023 v zahradách? Ja už som čo to nejak tak čítala, videla a priznám sa, že to cítim podobne možno, ak teda máme rovnakú odpoveď na túto otázku, pretože naozaj by sme mali byť troška bližšie tej prírode. Mm-hmm. Nie násilne, myslím si, že úplne prirodzene, mali by sme viac vnímať také tie všetky krásne detaily, ktoré sa v prírode nachádzajú a mali by sme asi viac byť troška spätí s tými zahradami. A koniec koncov, ako to aj vy hovoríte vlastne v ateliéri, žijte ve svojej záhrade, tak doslova a do písmena by sme mali naozaj žiť v tej záhrade. Nebyť otrokmi tej záhrady, ale snažiť sa byť jej súčasťou a rovnako tak, aby aj tá záhrada bola súčasťou našich životov. No to já tě budu asi trápit ještě kousek dál, protože to je takový obecný, jako žít v zahradě je v pořádku. Ale pojďme k těm konkrétním trendům. Jo. Jestliže teď, nevím, podívám se někdy jako 10 let zpátky a trendy byly zavlažovaný, prostě parádní trávníky, střížený a živý ploty. Jako ty konkrétní trendy, které ty vnímáš z perspektivy možná i jako Slovenska, i když ty jsi taková mezinárodní, tady osciluješ mezi Čechama a Slovenskem. Co podle tebe jsou ty konkrétní trendy, které ty cítíš? Neviem, či to úplne nazvať trendami, že to sú skôr také možno, že moje pocity a nie vždy sa úplne riadím tým, čo je nejak dané, že by to mali byť trendy, ale pre mňa, keď som aj povedala, že mali by sme byť taký bližšie tej prírode, je to v podstate naozaj stále o tých trvalkách, o tých krásnych kvitnúcich rastlinách. Nebať sa využívať všetky užitkové rastliny vlastne u nás. Pretože ako sme sa vlastne aj v rámci kurzu Jedla zahrada rozprávali o rôznych teda bylinkách alebo rastlinách, ktoré môžeme využívať aj v kuchyni, tak naozaj by sme si ich mali pritiahnuť trocha bližšie k nám, nebať sa ich používania a nebať sa možno, že toho, že robíme veci
ako ich cítime, samozrejme za predpokladu, že spĺňajú nejaké kritériá a požiadavky. Teda s tým, že ľudia majú naozaj podmienky, že všetko tam musí byť jedle v tej záhrade, všetko musí byť zužitkovateľné a nič tam nemôže byť jedovaté a podobne, ale pre mňa je naozaj veľmi rovnako dôležité aj to estetično, tá krása, ako aj tá užitkovosť, čiže sklbiť to do jedného krásneho celku. To je hezký, to je ta zlatá střední cesta, jak říkali vždycky naše babičky, vlastně se nepřiklánět extrémně do žádný z těch stran, pokud vám to teda nedělá dobře, protože budou lidi, kterým bude maximálně dělat dobře žít v totálně jedlý zahradě, což ale vůbec neznamená to, že by ta zahrada nebyla krásná. Spíš a my jako zahradní architekti budeme vždycky razit to, že i ta velmi zdravá zahrada, po všech stránkách zdravá pro planetu, zdravá pro vás, může být pořád kultivovaným prostředím, krásným, kde je radost třeba vychovávat děti, jo? Protože za mě třeba jako není úplně ideální prostor pro výchovu dětí, totální jako takový ten jako špinavý, teď řeknu jako chaos, jo. Myslím si, že mít cestičky, už jenom ty cestičky, po kterých se dá pohodlně běhat, kde je ti prostě jako dobře, kde se v tom tak trošku orientuješ, je něco, co rozhodně přináší jako i klid do duše, ale každý to máme jinak a je prostě pořád potřeba říkat, tak jak ty si říkala, že se nerada kloníš těm trendům, co je zrovna trendy, tak to já i myslím. Já si myslím, že naše trendy budou úplně jiný než trendy tisíců dalších zahradníků kolem nás, ale myslím si, že je fajn to pojmenovat. Já si třeba myslím, že jedním z takových nakročených trendů, cest, který nás čekají, jsou zahrady své pomocí. Že lidi začínají, protože šetříme, jak ekonomická situace a strašení politikama a tak dále, který tady kolem nás je, tak i já vnímám i mezi našimi klienty, kteří si chodí pro poměrně drahý projekty zahrad, podle kterých pak budou projektovat, tak často, daleko častěji než předtím, a to už jsem nějaký ty krize zažil v rámci Flery, teda musím říct, přichází s tím, že si chtějí částečně, aspoň částečně, realizovat sami, že se vlastně těší na to, že budou sami sázet, že se těší na to, že si budou sami kultivovat půdu, že si budou sami modelovat půdu, že si třeba půjčí, mám tady pány, kteří si prostě půjčí ten bagřík na víkend a budou si modelovat. A mně to je strašně sympatický. Mně to je strašně sympatický a vlastně, jestli tohle přináší ta krize, tak to za mě je pro zahrady dobře, jo? Protože dostali jsme se trošičku do takového malinko kruhu, kdy je velká poptávka, je málo kvalitních zahradníků, to si řekněme. To znamená, že se dlouho čeká na ty zahradníky. Jsi vlastně ráda, když nakonec přijdou, což teda já chci strašně podpořit a vždycky to říkám a říkám to tady taky. Pokud máte doma děti, kteří se rozhodují o střední škole a nechtějí nutně na gympl, což prostě za mě už se dostáváme do toho stavu, kdy si začínáme uvědomovat všichni, že těch lidí z těch gymplů a vysokých škol bude fakt moc a třeba to nejsou super studijní typy. Zahradnická škola je za mě jako dobře. Jako chápu, že je tam nějaká nálepka z minulosti, kdy tam chodili pětkaři a podobně a že se to přesně tímhle způsobem neslo. Ale já znám spoustu zahradníků, který jen se podívejte na naše videa třeba s Mirem Chomiak, který jsou na Flera TV tady. Prostě to je tak krásný řemeslo, když to dobře pojmete, že až budou chtít jít dál prostě studovat přesně plánování, cokoliv takového, tak tam tyhle ty možnosti jsou. Takže za mě podpořme tohle řemeslo, protože zahradníků opravdu je málo. Většinou, bohužel, často se setkáváme s zahradníkama, který jsou spíš jako zahradníci z úleku, který v podstatě dělali nějakou stavařinu, která jim nešla, tak šli dělat zahrady. A těch super kvalitních, který já mám strašně rád, v obklopu se jim, a když to trošku jde, tak prostě není dost na to, kolik poptávky kolem nás je, takže podpořme tohle řemeslo. Na Slovensku to bude asi podobné. Velmi podobné a to je to také úsměvné pro mě, protože jako hovoríš, že na ty střední školy, jak jsem se rozhodovala, kam půjdu na střední školu, tak u mě tiež vyhrála vtedy vlastně zahradnická škola v Piešťanoch, která bohužel už tu dlhoročnou tradíciu má dokončenú teraz. Nebol záujem zo strany študentov vlastne študovať a je mi to veľmi ľúto, pretože nemali by sme sa naozaj bať tými rukami a presne toto ma veľmi teší, že aj v rámci mojich sledovateľov vidím ľudí, ktorí absolútne inak vnímali ešte nedávno tie záhrady a teraz presne ako hovorí, že už majú chuť tam ísť, zahrabnúť tie ruky do tej zeme, pracovať, dívajú sa... Nejakým spôsobom ten život ti to jako vrátí zpátky, jestli to děláš dobře, nebo to neděláš dobře. Jo, jenom si myslím, že lidi, kteří jsou v kancelářích, tak je víc než dost a naopak lidi, kteří dělají rukama, je méně. A já třeba za sebe se přiznám, že mám pořád ještě otevřený rozhodně v sobě i to, že začnu zase zahrady realizovat. A vlastně se na to jako těším a vlastně furt jako čekám, kdy přijde ta doba,
doba, kdy si najdeme, a mám tady řadu architektů, kteří se na to vlastně těší, kdy si najdeme třeba den v týdnu na to, aby jsme fakt šli jako sázet, aby jsme prostě byli v té realizaci víc, protože zvlášť co se týká mladých architektů a teď jako jak teda krajinných, zahradních, tak i těch stavebních architektů, tak tam šíleně chybí prostě praxe v tom, že ty lidi nestaví domy, nesázejí zahrady, takže pro mě jako dát praxi jako mým architektům, který mám tady v tom týmu, je úplně elementární. Zítra mám přednášku o jezerech, budu přednášet o jezerech a přesně jsem si uvědomil, jak v rámci, je to i to v rámci jakýho cyklu, kde bude asi 15 odborníků, kteří budou mluvit o jezerech, já jsem tam za architekty, budu vyprávět o tom, jak vlastně jezero se zapojí do zahrady a vlastně jsem si uvědomil, jak bych o tom mluvil, kdybych ho sám neměl na zahradě. Jako o čem bych tak asi mluvil, kdybych si sám nevyzkoušel těch 10 let toho, kdy se s tím nejdřív trápíš, zkoušíš, jak to funguje a tak dále. Já vůbec nevím, co bych říkal. Já vlastně nevím, co bych říkal. Já bych si asi přečetl nějaký články a asi bych teda na té konferenci vůbec nebyl, ale jako opravdu je důležitý ty věci žít, když je chceš někomu navrhovat a když o tom chceš mluvit. Tak máme tady první, tady už tady Tereska už nám to tady pod tlakem předkládá. Kam utíkáte? Utíkám na stream s Ferdinandem, to se mi líbí. Utíkám do lesa, to je taky naprosto správný. A pořád do zahrady, asi stejně jako ty, já si myslím, že do zahrady se pořád utíkat dá. Co tam ale teď chodíš dělat, když tam utíkáš? No chodím pozorovať, pokým sme tam ešte nemali do 2 dní späť akože sneh napadnutý, tak stále pozerám, pretože už začínajú vykúkať cibuloviny a už začínajú, už vidím, že sa nalievajú puky, je to pre mňa úplne nádhera to sledovať a vlastne už aj tam v tej záhrade priamo si predstavujem to, čo mám na papieri načrtnuté, nakreslené, naplánované, že ako to asi v realite bude vyzerať a za pochodu ešte to nejak tak mením, formujem, takže veľmi sa teším na tú sezónu a do lesa to je absolútne geniálne, pretože tam les, ty energie, les je teď nádherný. Les je teď nádherně. Jak vždycky hrozně rád říkám, když se mě tady lidi, nemáme tam Ferdinanda těch stromů naplánovaných moc listnatých, tak vždycky říkám, protože na zimu to schodí to listí, to je prostě přesný. Teď si jít užívat s tím jako nízkým sluncem zimním, to, jak to prostě perfektně funguje s těma opadanýma stromama, ty dlouhý stíny a tak dále. Prostě jako za mě les je super nápad, výborná inspirace. Vemte si holinky, dneska jsem byl na jedné realizaci, kde mi malinkatým písmem klient psal, než jsem tam šel. Vemte si holinky, já jsem to nepřečet a jel jsem tam a musím říct, že to jsem ještě nevěděl. Jo. Říkal, pan vystoupil z auta před tou zahradou a říkal, Ferdinande, to je Bangladéš. Tak jsem poznal, co to znamená Bangladéš a musím říct, že jsem se dneska dvakrát převlíkal, protože jako, je to na holinky momentálně. Tak, máme tady první konkrétní dotaz. Jak zakomponovat jedlé, keře, rybí a borůvky do záhonu s trvalkami a s čím kombinovat? Tak pojď. S čím kombinovať? No buď si vytvoríme naozaj vyslovene také tie krásne užitkové vlastne záhony, kde kombinujeme jednotlivé druhy vlastne týchto kríkov, ako sú rybezle, maliny, egreše a podobne, ktoré majú rovnaké podmienky, lebo ste majú aj borúvky, teda spomínané čučoriedky, čiže tie majú troška iné nároky. Alebo ja sa ich naozaj nebojím kombinovať ani s trvalkami a zakombinovávam ich často priamo do trvalkových záhonov. Čiže naozaj tohto by som sa vôbec nebála. A jak je zakombinovať? No áno, treba trocha poznať vlastne tie rastliny, aby si nekonkurovali, aby sme naozaj k ním nedávali obrovské trvalky, ktoré ich môžu nejakým spôsobom obmedzovať trošku. Ale myslím si, že je to úplne naozaj bežné, toto aj vy to robíte, že ich dávate akoby do tých záhonov spolu s trvalkami. Úplne sa pod to podepíšu. Ono vlastne, nebuďte nervózni z toho, že máte v ruce v tej chvíli sazenici jedlé rostliny, pracujte s ní ako s jakoukoliv inou rostlinou. Jenom ako samozrejme to, co sa radí v učebnicích, nesázet to vedle sebe s nějakou naopak jedovatou rostlinou, která je podobná. To byste museli mít teda velkou kliku, kdyby se vám tohle povedlo. Nicméně zkuste na to myslet, aby když máte malé děti, kteří se naučí chodit sbírat borůvky, tak kolem dokola nebylo nic, co by teoreticky si mohli do toho čajíku svého dětského natrhat taky. Takže za mě úplně normální běžný keř, s kterým pracujete. Dokonce to, co se mi vlastně jako otvírá za řekněme přístup po tom, co jsme připravili kurz Jedlá zahrada, je i vlastně odstraňovat tu nervozitu lidí, kteří říkají, my to ale všechno nesezbíráme, my to ale všechno nesníme a říct jim, no tak to nechte ptákům, když to je úplně v pohodě, tak to neseberete, prostě buchovník. Víte, Ferdinande, my už to 5 buchovníků tady, no tak to vůbec, kdo by to sbíral, no tak to nechte ptákům, že? Protože všechno, co chutná nám, tak chutná i těm zvířatům v té zahradě. Takže vy si můžete zvolit, buď to vysázet keř v té chvíli, který žádný jedlý bobule mít nebude,
a bude prostě tam hezký okrasný keř, a nebo ten, který bude mít ještě ten bonus, že tam občas třeba nějaká jedlá bobulka na tom bude. Neplatí to samozřejmě plošně, je spoustu keřů stromů parádních, kterými jsou jedlí a jsme za ně strašně rádi, ale musím říct za sebe, a to fakt jako opakuju i několik měsíců po tom, co jsme ten kurz Jedlá zahrada rozjeli, furt věřím tomu a naučil jsem se v téhle chvíli těch jedlých rostlin do zahrady sázet mnohem více. Další otázka. Dobrý den, má smysl předpěstovávat si vlastní bylinky nebo trvalky, nebo je lepší kupovat sazeničky těsně před výsadbou? Pojďme k těm bylinkám, to je tady ta tvoje parketa. A bylinky, aj trvalky mám veľmi rada. Bylinky mnohé, teda priamo vysievam, ale ak sú to naozaj také tie vytrvalé typy byliniek, trvalkové bylinky, tak priznám sa, že radšej vždy stiahnem po tých sadeničkách a kombinujem ich vlastne s tými bylinkami a s listovou zeleninou, treba, ktoré už priamo vysievam, aby som možno, že mala taký ten pocit, že už tam niečo na tom záhone mám. Že nech to nie sú vždy len tie čerstvo vysiaté hriadky, ale naozaj sa toho nebojím si kúpiť teda aj priesady. Týka sa to napríklad aj niektorých druhov, ako sú košťaloviny u vás. U nás sú to kapustovité rôzne rastliny, kel, kapusta a podobne. Tie si tiež viac menej kupujem, ale tento rok sa chystám teda aj na výsevy. Ono to čoskoro už vypukne, veľmi sa na to teším. Celer tiež si kupujem priesady, nehambím sa za to proste. A je to úplne normálne. Čiže ak ľudia aj nemajú doma, ako keby ten priestor, možno čo sa týka veľkosti toho priestoru alebo vhodných podmienok, tak nech sa toho naozaj neboja. Nech nie sú sklamaní z toho, že majú veľmi tmavé okná, severné okná trebárs, radiátory pod oknami, je tam príliš teplo, potom tie rastliny príliš skoro ich vysievajú, sú také etiolizované, veľmi rýchlo vyženú tinťatka malé, čo ani nemajú perspektívu do toho ďalšieho života. A potom sú vlastne sklamaní hneď na začiatku tej sezóny a to podľa mňa vôbec nie je dobré. Čiže netreba sa báť a tie druhy, samozrejme aj ja sa teraz chystám aj na rôzne letničky, aby som si ich predpestovala. Budem skúšať ešte ďalšie možnosti, ktoré máme vlastne aj v kancelárii, v ateliéri svojom, ktoré mám okna, takže aj tam budem skúšať tie priesady, ale nezrúti sa mi svet, keď si ďalšiu polovicu trebárs rastlín dokúpim ešte. To je hezký to slyšet od tebe. Já si myslím přesně, že my jsme to tady řešili i s Natálí kolem vlastně zeleniny. Pokud vám to přinese radost a budete mít jako dobrý pocit z toho, že jste si předpěstovali. Což jako za mě, chtěl bych na to mít jako čas a prostor a skleník, abych si tyhle věci dělal. Takže těším se na to, že mě to čeká, i to předpěstování jako takový, ale přiznám se, že ještě letos určitě nakoupím nějaký semínka, víte, že ty možnosti máme, ale část určitě u mě sadba bude taky. Říkáš, už to bude brzy, těším se na to. Kdy to teda začne? Dneska máme kolik 25. ledna. Kdy vlastně začne už ta sezóna toho, kdy začneš ty semínka schánět, ty si máš všechno a už to začneš sít? Já už scháním už dlouho. Dobře. A kdy přijde ten čas toho fakt jako setí a tohle? Ja si myslím, že veľa ľudí sa veľmi ponehla. Absolútne to chápem, pretože tá zima je teraz taká, že už nás to všetko, už nás mrle žeru, už by sme išli do toho všetkého. Samozrejme napríklad také chili, pórek a podobne, pórek, ten už môžeme vysievať aj teraz vo februári. Vo februári pridávam ja k tomu papriky a potom u mňa aspoň to vypukne až od toho marca asi, pretože paradajky, letničky a podobne dávam až naozaj od marca. Absolútne sa netreba ponáhľať. Ja som niekedy, keď nemôžem spať, tak zablúdim na rôzne fóra a potom to aj olutujem hneď, lebo mám chuť odpovedať, ale vždy sa držím toho. Už som tam našla teraz, že ľudia predpestovávajú uhorky, cukety a podobné. Teraz v januári to nemá vôbec zmysel, proste pokiaľ nemajú temperované skleníky a priestory, kde ich môžu ďalej pestovať. Čiže presne potom prichádza to sklamanie a pani tam písala jedna dokonca, že veď nevadí, tak ja to vysajem potom znova. To je toľko úsilia pre mňa energie a zbytočnej proste, že naozaj do tohoto by som sa nepúšťala. Ja budem teraz naozaj priebežne dávať aj na Instagram, aj na web vlastne taký ten môj osevný vlastne kalendár, ktorý teda využívam vlastne aj v diári, ho spomínam, takže tam budem priamo pridávať príklady toho, že čo kedy vysievam. Výborne. A netreba sa toho naozaj báť. Môžeš teda prosím ti říct ten svoj Instagramový profil pro istotu? Áno, je to Janka Bielik, podtržník, zahradnička, čiže bez diakritiky zahradnícka. Dobře. Takže tam sa bude toho zväčša diať. To je super. Ešte sa pak dostaneme k ďalším aktivitám tvojim, ktorý môžu byť užiteční. Nicméně, my jsme přesně na tyhle informace mysleli, když jsme připravovali kurz Jedlá zahrada. Takže vy, co ho máte, co jste dostali třeba k Ježíšku, je vás dost, je vás skoro 1000, kdo je máte, neváhejte už si to otevřít, protože je tam studovna, v které píšeme
ke každý té zelenině, bylinkám, kdy je ten čas toho výsevu, kdy je čas se tomu začít věnovat. Takže jako fakt nečekejte na dobu, kdy začnete mít jako chuť na papriku. To je pozdě většinou. Jo? Hmm. Takže už se to otevřete, máte na to tuším 3 roky na ten kurz, takže není opravdu na co čekat, puste se do toho. Každopádně tam je i možnost objednat si semínka. Potřebujete, takže opravdu neváhejte, otevřete si to. Podle ohlasu, který máme, tak vás to nesmírně baví. Máme krásný ohlasy, teda musím říct, na jednou zahradu. Fakt jako spoustu lidí je našlo pod vánočním stromečkem a už píšou. Tady dokonce vidím, že si nadělujou na základě kurzu Jedlá zahrada Jakub s Radkou k 10. výročí svatby skleník a vyvýšený záhon. Tak se na to podívejte. Tak to já teda gratuluju. Za prvé gratuluju k 10. výročí svatby. To je krásný. A pak teda jako podívat se na kurz Jedlá zahrada a na to konto si pořídit skleník je nádherný. Takže moc vám gratuluju. Já se na ten svůj skleník teda taky strašně těším, se přiznám. No tak jo. Tak jdeme dál. Tak teď je tady velmi konkrétní otázka. Jak prosím vypěstovat hermánek ze semínek? Jsem zkoušela po 2 roky a neúspěšně. Mm-hmm. Umíme odpovědět? No, hermánek já vysívám teda priamo na záhon. Mm-hmm. Velmi plitko. Tento rok mám také vlastně naplánované záhony, kde budem vysievať různé aj zmesy vlastně letničiek, mm-hmm. aj různých iných rastlín. Čiže aj toto určitě bude. Verím, že se mi to podarí a vysívám ho na pôdu naozaj len veľmi jemnúčko, prehrabem vlastne ako keby tú pôdu rozrušenú, je nakyprená, je dobrá vlastne štruktúrou, čiže takto som ho vysievala vlastne už aj predtým na predchádzajúcom záhone a podarilo sa mi to, takže neviem, vôbec netuším, ako ho pani vysieva. K sobě vlastne patrej a pak to už točiť podľa vaší libosti, podľa toho, co máte rádi a co v kuchyni ako takový potrebujete, takže doporučuju zase v kurzu, na tohle jsme přesně mysleli, protože já jsem z toho dělal zkoušky na vysoké škole a musím říct, že to jednoduchý nebylo, že tam toho bylo poměrně dost a že jsem toužil potom mít takovýhle tahák, jako jsme vám připravili do kurzu Jedlá zahrada. Tak, ráda bych se zeptala, jak s úspěchem pěstovat koriandr a jestli je možné ho pěstovat celoročně vevnitř. Vevnitř, aha. No, napríklad. Tak napríklad, vo vnútri ja sa priznám, že nie veľmi rada pestujem bylinky, pretože oni tam nepatria. To je to isté, ako keď ľudia teraz, som mala teda od jednej pani fotografiu, že prečo sa nedarí moje hortenzii a presunula ju dovnútra do interiéru, kde je 22 stupňov. Čiže to je z iného súdka, ale aj ten koriander v podstate, ja ho pestujem tak, že si ho vysievam priebežne. V takých 2-3 týždňových rozostupoch vlastne. Nemá rád veľmi, keď už počas horúceho leta je vlastne vysoká teplota, vlastne zakvitá v podstate. Nie každému samozrejme to vyhovuje. Dajú sa samozrejme konzumovať aj semena, aj tá kvitnúca vňať, ale samozrejme najpodstatnejší pre nás je najpodstatnejšia je tá krásna vňať. Čiže ja si ho naozaj vysievam takto a priebežne si ho aj zrezávam vlastne a tým pádom ho mám počas dlhej doby ako keby čerstvý. Dobře, to znamená, kdyby si měla teď říct jako konkrétně, jako aspoň jako v rámci měsíců, seješ ho teda rovnou na záhon. Sejím ho na záhon, dobře, ano. To znamená, kdy uděláš ten první výsev, třeba koriandru? No, na balkoně mám taký malý hrantík, kam si vysievam také ty prvé rastliny, šalátiky, redkvičky, koriander a vysievala jsem ho minulý rok, to bylo na konci marca v Bratislave. Ale pokojne, keď od polovice apríla zhruba si ho vysejú ako keby na tie záhony, tak je to v pohode. A potom naozaj každé tie 2-3 týždne zhruba podľa toho, ako im rastie, ako sa im darí, ako ho stíhajú vlastne zberať a ako ho majú aj v obľúbe, pretože aj to no, je ešte otázka. Asi majú, takže jo. Potom by som ho priebežne kľudne, možno raz za mesiac im bude stačiť ho vysiať naozaj ako keby dosievať. Čiže môže to byť tak, že ako si ho zoberú z toho jedného hriadku, to znamená, ako tak si ty ho neřešíš nejak ako dlouhý krátkej deň, proste v průběhu vlastne celého roku, než by vymrznul. Tak ho normálně seješ dál. Že mě taky vykvet koriandr, se přiznám, že se mi to taky jako hrozně rychle, než jsem ho stačil, tak mi vykvet, ale chci mu dát šanci. Neřešíš teda dlouhý krátký den, prostě v podstatě od začátku dubna seješ prostě po 14 dnech, po 3 nedělích, po měsíci, tak jak máš konzumaci a nějakým způsobem tu nať prostě sklízíš a funguje ti to. Ano. Je sice pravda, že počas leta jsme ho siali menej, ale je to zase aj o té spotřebě, jednoducho naozaj o tom, že to nemusí být ani plný riadok, jak mají lidé například, já nevím, že záhon, který má šírku meter, 70 cm, tak pokojne si vysiať naozaj len tú polovicu. Jo. A to platí aj pri iných rastlinách.
pretože ak viete, že máte ich radi, ale nespotrebujete ich tak veľa a majú takúto rýchlu nejakú spotrebu, to je, ja neviem, ako aj pri redkvičkách trebárs. No, proste, keď niekto si vyseje 500 redkvičiek, tak ich asi úplne nespotrebuje hneď, čiže aj tie odporúčam potom vysievať vlastne v rozostupoch. To my tady třeba máme rejžu, tamhle kameramana Martina Hamršlaga, ktorý koriander nesnáší a ten má vyřešeno. Jako jo. Ten jenom cejtí, že má niekto iný koriander v rámci stolu, v rámci obieda a v podstate si odsedá, takže ten to má jednoduchý. Já koriander miluju. Teda, myslím, zbožňuju, že s mojím mužom si môžu podať ruky. Jo, takže. Protože já zbožňuju vlastně jako mexickou a tajskou kuchyni a prostě tam ten koriander patří. Takže za mě, já ho mám i namražený spoustu brazáků. Koriander vlastně potřebuju moc, takže až přijde ke mně Martin někdy třeba na návštěvu, možná někdy zavítáš, tak to bude určitě něco jiného než Mexiko a Tajsko, to vím určitě. Je tady mimochodem na koriander další otázka. Mě po vyklíčení rychle zajde a nevím, co dělám špatně. Tam může být asi řada věcí, možná nějaký jako přeletí, ne? Nebo tam bych určitě to jako čekal u toho koriandru, že se to může stát, ale asi to zkoušejte furt dál. Možná bych já v takovém případě zkusil i třeba jako jemnější substrát, prostě jako, protože asi není důvod, proč by neměl vít, nebo možná jiný zdroj i semínek. Aj semínok, ale já například na výsevy, keď si něco například předpestovávám, tak používám v podstatě naozaj dobrý, kvalitný, supresivní substrát, který je naozaj bez jakýchkoliv škodcov, chorob. Nakoupíš pytlovaný prostě substrát, kde máš jistotu. Ak si akože vysievam nějaké, teda už předpestovanou zeleninu. Substrát? Protože těch substrátů dneska se prodává v rámci hobby marketu jako celá řada. Spoustu jich je prostě postavených na rašelině a tak dále, což my úplně nepodporujeme, snažíme se to úplně nepodporovat. Za nás to není dobře. Z čeho se dá jako vybrat pro ty bylinky? Je to vrně, že je vyslovně tento ošetrený supresivní substrát, který na výsevy na množení prostě a je ošetrený tak, že tam naozaj nejsou žádné zárodky chorob, škodcov a podobně. A tam máte jistotu, naozaj sa mi nestalo, že by sa mi niektorá rastlina nevydarila. Je veľmi dôležité dodržiavať aj hĺbku niektorých výsevov, pretože niektoré rastliny naozaj klíčia, potrebujú svetlo ku klíčeniu. Keď niekedy naozaj vidím aj to, že aké hlboké hriadky sa robia, že to sú 10 cm hriadky hlboké, tak tie semena naozaj niekedy nevyklíčia. A už teda to božní tie, ktoré potrebujú mať svetlo, ako napríklad bazalka. Hej. Tu nezasypávam vyslovene, len buď nechám úplne na povrchu, alebo ju jemnú lilinko pocukrujem a vlhčím proste. Skvělý. A to sú opäť informácie, ktoré nájdete v kurzu Jedlá zahrada. Takže tohle, na tohle jsme všechno mysleli. Kdyby vám náhodou někde něco chybělo v tom, co říkáme, v tom, co s váma sdílíme, ptejte se na tyhle ty konkrétní věci. Nikdy jsem si nenechával nic pro sebe, to znamená, cokoliv budete chtít, rádi zodpovíme. Jo? I o tomhle je ten stream jako takovej, protože mě opravdu těší i to, že přesně lidi jako ty, kteří mají co říct k tomu tématu, tak neváhají sdílet. Já jsem zažil na vysoké škole profesory, kteří nám odmítali odpovídat na naše dotazy, opravdu, kteří nám říkali, že si přece nebudou vytvářet konkurenci kolem sebe. A myslím si, že to byly ty momenty, kdy jsem jako se chyt za hlavu a řekl jsem si, tak takhle to opravdu nikdy dělat nechci. A sdílejme, protože to je lidské, přátelé. Lidské je sdílet a učit se navzájem a zlepšovat se jako my, jako druh prostě. Tak. Pardon. Ja si hlavne myslím, že je úplne v pohode priznať si, že vlastne niečo sa vám nevydarilo, pretože aj ja som mala v záhrade niekoľko pokusov a ešte vlastne teraz tým, že máme naozaj záhradu na novom mieste, od minulého roka sa tam prebiehali naozaj tie terénne úpravy a podobne, takže pestovala som len na malom kúsku, aj zeleninu a aj nejaké okrasné druhy. Tak aj tam už som videla, že to bolo niečo iné, na čo som bola zvyknutá, že nebola to zrazu tá úrodná, krásna pôda, ale bol to piesok, ktorý som musela obohacovať kompostom a inou teda organikou. A už aj tam som videla tie rozdiely, že zrazu, že tu musím k tomu pristupovať trocha inak. Čiže aj preto, keď máme takéto možno neúplné informácie, tak nevieme aj dobre odpovedať. Čiže tam je veľmi veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú to ďalšie vlastne. To je v pořádku to říct. Ja som taky vždycky opatrnej, když píšeme nejaké články, aby nebyly veci definitivní, pretože tak to není v ničem. Proto sa snažíme vám říct, co možná nejkonkrétnější informace, ale zároveň vám říct, ale takhle to taky být nemusí. Stejně jako je tady další otázka. Dobrý den, jaký živý plot ve výšce 100-120 cm? To bychom ještě věděli, aby na slunečné stanovisko, ale neměl by chutnat ovečkám. Musím říct, že nemám úplně zkušenosti s tím, jaké živé ploty chutnají ovečkám. Asi bych se jako primárně bych se nebál asi ligustra ptačího zobu, to se jako dovedu představit, jako mě by to teda nechutnalo a vůbec se mi nelíbí, to se asi dovedu. Na druhou stranu, tady přesně je tady nějaký stream, komunikujete tady mezi sebou, jestli máte někdo zkušenost o tom, jaký plot nechutná ovečkám, tak to klidně udělejte.
V lásky si dáš, jo, okay, telefon. Já jsem si říkal, že tam mávají na tebe, aby si se jako u čísla, ale okay, oni chtěli si odkryt. No, no, yeah, to je ten režisér, který nemá rád koriandr. Tak stejně tak nemá rád vlasy přes mikrofon. Je stejně jako koriandr. Chápu to. Tak, jdeme dál. Automatická závlaha v záhonech a skleníku. Jak k tomu přistupovat, když každá rostlina má jiné potřeby a rostliny bychom měli obměňovat? Já bych z toho nedělal žádnou velkou vědu. To chci říct jako dopředu. Zas tak velký rozdíly mezi těma rostlinama, které budete mít ve skleníku, nejsou. Aby to byl velký problém. Jako suchomilní rostliny, pokud tam máte vyloženě suchomilní rostliny, tak je dejte stranou a vůbec k ním tu závlahu jako takovou netahejte. Ale jinak bych z toho nedělal velkou vědu. To, co se dělá za chybu s automatickou závlahou, je to, že je puštěná příliš moc a moc příliš často dává vodu, takže to si určitě hlídejte, to zažíváme i v okrasných zahradách. Daleko větší problém v zahradách je přelívání než sucho. Prostě spoustu zahrad zahnívá, protože prostě když už to někdo si koupí tu automatickou závlahu, tak prostě chce, aby jela. A to není dobře, těm kytkám to nedělá dobře. A musím říct, že my se dneska v řadě projektů opravdu už minimalizujeme, co se týká automatických závlah, právě na ty produkční záhony, plus na trávníky, pokud chcete mít těch svých pár metrů čtverečních prostě krásného luxusního střeženého trávníku, tam ta závlaha patří taky a na ty produkční. Máš k tomu něco? No, mám v podstate, lebo s týmto sa tiež stretávam a je to problém, že ľudia veľmi prelievajú vlastne zbytočne, presne ako ty hovoríš, tie záhrady, najmä aj tie trvalkové záhony. Potom tam vzniká vlastne s tými rastlinami taký jav, môžeme pozorovať teda, že sú ako keby doslova aj tie trvalky také rozcapnuté, neviem to asi krajšie povedať, ale vidieť to napríklad často pri stipe, pri rebríčkoch Achillea, pri šalví, salvia nemorosa. Oni tým, že naozaj sú to rastliny, ktoré zbožňujú priepustné suché pôdy a sú zalievané, tak sú potom úplne v dobrej kondícii, sú rozcapnuté a im to nepristane. Čiže na toto si treba dať pozor a presne vlastne pestovať tie rastliny z daných skupín pri sebe, ktorým sa páčia podobné podmienky. Čiže správna rastlina na správne miesto, stokrát omielaná veta, ale naozaj to veľmi je podstatné a platí to pri tých rastlinách úplne 100%. Přesně tak a vlastne je to i téma toho, že závlaháři často nejsou zahradníci. Jo? Že vlastně pokud si ten zahradník nepohlídá svého závlaháře, a to tak, že ne, jako hele, kdy přijedeš, konečně myslím dát tu závlahu, ale opravdu si s ním projde ten osazovací plán a fakt si jako povědějí o tom, který ty části mají být slušně zavlažovaný. Většinou jsou to přesně ty stínné části, kde prostě ví, že jsou takový ty vlhkomilný, stínomilný rostliny a naopak, který jsou naprojektovaný jako suchomilný. A přesně tak, jak říkáš, pokud tam mám vedle sebe vlhkomilnou a suchomilnou rostlinu, tak ten problém už je trošku někde jinde a ten začal někde jinde a to už nedoženu. Ale jinak je prostě potřeba, každý to řemeslo má svoje místo v rámci realizace zahrady a ty řemesla musí navzájem komunikovat prostě jako ve všem a tohle je opravdu velký problém. U těch trvalek to ještě jako sneseš, ale když začnou být přelevaný stromy, který mají špatně zpracovanou půdu pod sebou a ty máš opravdu, já jsem zažil zahrady, kde se prostě třikrát, čtyřikrát prostě dokola mění stromy a vůbec si všichni lámou hlavu, čím to je a vy to pak vyndáte z toho ten bal a tam je prostě ta bažina prostě pod tím smrdutá většinou, protože to tam prostě stojí v tom, takže spíš opravdu si dávejte bacha na to, abyste nepřelejvali a dobrý zpracování půdy. Jo. To je absolutně podstatné, ta půda, ale toto je přesně ještě aj ten případ toho, že častokrát mi ľudia píšu, že ja to polievam a oni sú stále smedné, že ako to, že nám sa na tom suchom devíne vlastne darí tým rastlinám. Lebo fakt som sa snažila teda vyberať aj tie trvalky, aj tie užitkové rastliny, ale áno, pri nich je tá závlaha pravidelnejšia, ale tie trvalky naozaj, tie okrasné rastliny tak, aby sa im v tom piesku obohatenom o ten kompost darilo. A proste tým, že ich nezalievam často, tak tie rastliny majú naozaj tendenciu koreniť hlbšie. A tým pádom potom nie sú také smedné, hladné po všetkom a sú odolnejšie. Ja to vidím, že my tam máme minimum vody, sme na zrážkovej vode, zberáme, čo to dá proste. Ale jednoducho aj s tým málom musíme hospodariť tak, aby to proste na tie rastliny vydalo. Čiže áno, v tých najteplejších mesiacoch, týždňoch letných sme ich zalievali možno raz týždenne, raz za 10 dní, výdatne, intenzívne. Ale bolo vidieť, že tie rastliny krásne prosperujú, začali sa zapájať a potom už ten porast je o niečo nenáročnejší, vlastne o niečo menej náročný na údržbu, ako ten vypiplaný, proste ako tie primadony, ktoré sú deň čo deň pod závlahou. Jsem si vzpomněl, jak jsi řekla smedné, to bylo asi možná první takový rčení slovenský, který se naučili jsem velkou smedný a koťava. Okay. Co tak víte, co je ťava? No. Tak každopádně naprosto s tebou souhlasím a i u Honzy Nussbauera jsme viděli krásný záhony, který on tam dělá travinový, kde on vlastně šoupe ty traviny, vlastně sází rovnou do písku, třeba 10 centimetrů. A teprve pod tím pískem je ten substrát, takže nutí ty trávy, aby si skrz ten písek prostě šáhly hloubš, aby zakořenili vlastně níž. Takže za mě
to je krásný potvrzení toho, že když tý kytce prostě jí nebudeš rozmazlovat prostě nahoře, aby ona si tam v pohůdce kořenila nahoře, ale naopak jí trošičku jako trošičku jí přitopíš na začátku, aby se chytla, tak je to dobře. Stejně je to s dětma, mimochodem výchova dětí úplně stejně. Jako můžete tím všechno dát hned pod nos, protože jak by to se mi dopadlo úplně stejně jako s těma kytkama. Ještě teda, ak môžem k tomu povedať úplne, že čo absolútne už potom neodporúčam, je to, keď ešte stále to bohužiaľ vidím, zatrvalkové záhony alebo akékoľvek iné textilkujú. Ježiš, to už snad ani tak je bohužiaľ, je to aj medzi odborníkmi alebo teda odbornou verejnosťou alebo ľuďmi, ktorí sa považujú za odborníkov, neviem ako to správnejšie nazvať alebo najsprávnejšie, ale jednoducho bohužiaľ je to stále vidieť proste a veľmi ma to mrzí, pretože dať to na ako keby výhodu tej textilie postaviť na tom, že ale veď sa nám aspoň tie rastliny nerozrastajú a sú tak krásne v tom, v tej dierke, čo sa tam spraví, tak absolútne to nechápem. A o to viac, ak je to ešte v nejakých tých prírodne ladených záhradách, pretože tam to absolútne nepatria tej textilie proste. Takže veľmi ma to mrzí a tým trvalkám sa naozaj nebude dariť, pretože potom ja z vlastnej skúsenosti viem, kedysi dávno som ich používala, nechám by sa toho poučila, som sa zo svojich chýb a idem ďalej. Ale keď sme kupovali záhradu, tak som tam videla vlastne po pôvodných majiteľoch, robili to v dobrej viere, boli to úžasní ľudia aj sú a verím tomu, že nechceli tým rastlinám ublížiť, ale tiež zatextilkovali tie trvalky, ktoré tam mali, pivónie, echinaceu, trapatka u vás, že? Tak všetko bolo... Ďakujem. Pekný řek. No tak od malička vyrastáme na češtine, tak snaď by sa to malo podariť. Pohádky máte český, co? Všetko. Ale nie, no, ale to som sa povedal, že tá trapatka teda. Tak ona vytvára naozaj taký, na celá, taký koláč úplne vlastne na tej textíli. A keď som mu vlastne vytrhávala tú textíliu, tak som mu vytrhla vlastne s celou tou rastlinou a naspäť som mu tam vysadila. A už bolo po pár mesiacoch vidieť, že to doslova vidíš, že tá rastlina ti poďakuje za to, že si ju oslobodil, že si ju naspäť do tej zeme pôvodnej posadil a vlastne, že nie je odkázaná na tých 5 cm už tej organickej hmoty, ktorá sa rozložila nad tou textíliou a vlastne žila len tam, ale nekorenila hlbšie proste. Takže no. Neprosperovala. Super. Já už úplně zapomínám o té textílii mluvit, protože už jsme o ní mluvili tolikrát. Hmm. Dokonce mám pocit, že v letošních Ferdinandových zahradách, které začnou někdy začátkem dubna, tak jsme o tom ani moc vlastně, možná vůbec jsme o tom nemluvili. Hmm. A protože už se o tom mluvilo tolik, takže to říkám teď tady a o to víc o tom budeme mluvit zpátky, protože jak už o tom mluvíš tolikrát, tak máš pocit, že to musí vědět celý svět. Je pravda, že zrovna nedávno jsem byl na nějaký zahradě, kde lidi měli velký problém s nějakou jako šípatkou nebo s nějakou šíleně agresivní jako rostlinou, kterou fakt přikryli tou textilí, protože říkali, že se toho nemohli jinak zbavit. A tam je jako těžký jako pomoct těm lidem, jo? Protože když tam máš tuhle tu jako agresi, ale je to vlastně se jako vzdáváš té chvíli jako toho, že ta zahrada bude vypadat slušně, tak jsme se bavili o tom, jak si jako s totálně invazivní agresivní rostlinou poradit. Možná, že to je o tom to radši prostě nastlat na rok, na dva něčím, opravdu velkou vrstvou třeba mulče, počkat si, až to víceméně zahubíš díky nedostatku světla a pak začít s něčím novým, ale je to jako velký téma, zahrada, které jsou agresivní a kde ty lidi chtějí tu zahradu mít hned, tak si tímhle tím způsobem pomáhají a bylo to jako poprvé, kdy jsem vlastně tu textíli tak trošku chápal, protože jsem říkal, hele, jasně, vy jste chtěli zahradu hned, ale jako jednoznačně to byl špatný přístup, který nevedl ke kvalitní zahradě na konci, jo. Ale prostě rozhodně v klasický prostě zahradě jenom proto, abych měl prostě ty kytičky tam, kde mají být, tak ta textíle je úplně mimo. To je prostě jako bez diskuze, protože se podívejte na ty zahrady, které děláme, koukněte se na web flera.cz, koukněte se na to, co tam je teď za nový fotky třeba zahrad, kde jsou ty záhony rozrostlý. Nikdy by vám to neudělali, nikdy v životě by vám ty záhony neudělali tohle, co potom jako chcete, protože ta kytka prostě zůstane omezená prostě v tom místě. Jo. Já ještě aj tak doplním jednu věc k tomu, lebo mi to nedá. Teraz, keď jsme teda v živom vysílání, verím, že ještě aj potom si to veľa ľudí pozrie, tak napríklad pír plazivý. Je to rastlina, ktorú keď prekrieš vlastne to textíliou, tak ju nezahubíš. Ona má tak dokonale ostré vlastne tie poplazy, že prepichne vlastne tú textílku a opäť vytvorí nádherný koláč okolo tej textílie, ale možno to vnímať ani tou textíliou nie, ale práve tým účom možno to vnímať tiež je celkom pozitívne z tohto pohľadu, pretože ak vlastne na pír dáme úrodnú, krásnu vlastne vrstvu toho mulču, tak on ide potom o niečo jednoduchšie vyťahovať, pretože on sa ako keby presťahuje do tej vrchnej vrstvy a potom šup, naozaj... Úplne zase až tak nie, ale akože ide to ľahšie, ale potom používam rilovacie vidly, nie ril, aby som nerozsekávala úplne v celej tej dĺžke toho rila, ako keby alebo v tej šírke tú pôdu, ale tými rilovacími vidlami naozaj nakyprím tú zem. Teraz sme to zažívali tiež na niektorých miestach vlastne v našej záhrade. Tým, že tam máme tú piesčitú zem, tak to išlo ľahko. V ilovitej by to bolo veľa ťažšie, ale naozaj v tom piesku to išlo pomerne ľahko.
uvidím, čo teraz na jar. Možno sa zblázním a možno tam bude milión ďalších výbežkov, takže no, budem o tom informovať. Ja si myslím, že tady fakt jako není těch rad nikdy dost. Mimochodem přišlo zase několik rad i na krtky, jo, protože a já teda musím říct, že mám sám teda s krtkem velmi čerstvou zkušenost, kdy na naší usedlosti v jižních Čechách v Baldínce jsme dostali fotky od správce, který nám poslal v podstatě fotky krásné louky, kterou jsme opouštěli prostě před zimou, kde je jako v naprosto pravidelných rozestupech jsou prostě obrovský hrubky, to fakt vypadá, jako kdyby si to tam vyměřil ten krtek, uh-huh, a jel jako křížem krážem, fakt síť úplně neskutečný. Takže jako mě tohleto setkání s krtkem jako taky neminulo. My jsme už to tady jednou diskutovali, kdy nakonec nejvíce mi líbila vaše rada někoho z vás, jakože lví lejno je to, co prostě potřebujete do té zahrady dostat, zajít do zoologický a požádat si o lví. Možná by šlo prý tygří, ptal jsem se tenkrát, možná i tygří by šlo. Zkrátka dobře, velkou šelmu, aby ten krtek se lekl, kdože to tam žije prostě na té zahradě a třeba se to lekl. Říkám to trošku jako s humorem, ale musím říct, že když jsem dostal ty obrázky s těma hrubkama, tak jsem jako připravený do té zoologické opravdu si pro to lejno jet a požádat o něj. Takže pokud máte někdo něco jednoduššího, než je lví lejno, prosím vás, pište to tady do těch komentářů, protože jako, jestli máte někdo něco vyzkoušený, protože když to ukazuju kvalitním zahradníkům, jako je třeba Honza Nussbauer nebo Natálie, tak mi všichni říkají, že já jim vždycky říkám, podívej se na ty hrubky, podívej se na to, co s tím mám dělat. A oni se vždycky zakoukají, teď si to zvětší na tom telefonu, na ty hrubky říkají, pěknou zeminu tam máš, pěknou zeminu. No, veď právě možno ten krtek věděl, že tam něco chystá, no, tak už to předpřipravuje. Takže jako pěknou zeminu mám, jemu se teda evidentně líbí taky, možná, že to prý znamená něco takového, že se krtek připravuje na tuhou zimu, že jako vlastně má, že to je vlastně takový trošičku, kam se hrabe rosnička, že on ví o tom, že bude hustější zima, takže to jde ještě hloub, kde bude mít takový větší pohodu. Ale co je mi tak trošku potom? Jako v pohodě, měl se připravit dřív, aby teď v průběhu zimy prostě nepředělával svoje obydlí. Takže znova, výzva, přátelé, výzva. Je vás tady dost, bude vás tady dost. Většinou tyhle ty videa mají sledovanost kolem 10 000 lidí ve finále. Pište nám, prosím vás, do komentářů, jak vy a krtci, co vám fakt zabralo. Jo? Já tady dávám na stůl lví lejno. Pojďte s dalšíma možnostma a jsem zhravej, co přijde, protože jestli tohle vyhrajeme, aniž bychom je museli hubit, to chci jako říct, možná my je nechcem zabíjet. Mně ten krtek je docela sympatický jako zvíře, i po tom, co mi zničil na Balvínce prostě pole, já prostě nechci jedy, já je nechci zabíjet, jo, ty krtky úplně. Maximálně tak, že tam nalákám ptáky, kterým ty krtci budou chutnat. To je pro mě ještě akceptovatelný. Okay. To si dovedu představit. Ale žádný jedy, jo, tak zkuste, pojďme do toho a uvidíme, na co společně přijdeme. Tak, Jana Antoničová píše o tom, že by chtěla využít spíš než zlikvidovat dešťovou vodu, ale že nepřichází v úvahu retenční nádrž, protože retenční nádrž by se tam nedala realizovat, protože tam je vysoká hladina spodní vody. Je to ten moment, kdy my určitě i v rámci jako větších projektů, kde je hodně dešťový vody, kdy děláte nějaký bytový komplexy, tak děláte něco, co se nazývá průlehem, to znamená v podstatě, dá se říct, povrchovou retencí, kde vlastně zpomalíte tu vodu v momentu, kdy je hodně, a necháte ji v rámci nějakého průlehu v té zahradě, dáte jí čas na to, aby se vlastně přirozeně zasákla vlastně do toho terénu. Buď toto řešíte vyloženě jako travnatým průlehem dost velkým, který tam je prostě o tom, že se tam dá normálně pobíhat, že tam sekáte trávu, nebo můžete zvolit i příhodný rostliny, kdy vytvoříte vlastně průlehový takový dešťový záhon, se dá říct. Já musím za sebe říct, protože teď shodou okolností pár takových projektů ve veřejném prostranství projektujeme, že jsem opatrný s volbou těch rostlin, protože jsou to většinou rostliny, které právě snesou jak vlhko, tak sucho, a vlastně ani když je moc velký vlhko, ani když je moc velký sucho, tak nevypadají moc dobře, takže jsem jako opatrný s tím, jestli tohle doporučovat. Existuje spoustu rostlin, které jsou do dešťového záhonu, najdete určitě i na internetu vhodné, ale za mě to úplně ten efekt jako takový nepřináší, takže já bych šel spíš do nějakého extenzivního trávníku, dal bych si bacha na to, abych vlastně na dně toho průlehu pracoval, řekněme, opravdu s propustou zeminou, abych věděl, že tam třeba i přidám nějaký štěrk, abych věděl prostě, že v momentu, kdy se mi to naplní tou vodou, tak je tam prostor na to, aby se mi ta voda vsákla. Jestli k tomu něco máš? Ja sa priznám, že nemám veľmi veľké skúsenosti s realizáciou dažďových záhrad alebo podobne. Ak by som ešte tu je vlastne, že 30 metrov štvorcových zhruba má tá strecha, my máme veľmi podobnú striežku v tejto veľkosti vlastne na záhrade na pozemku na chate a zberáme vlastne do
IBCčka do 1000-litrovej nádrže vlastne túto vodu. A väčšinou je to naozaj tak, že na tom našom suchom devine to vždy stihneme spotrebovať a ľutujeme, že neprší viac tých 1000 litrov teda. Ale ak pretečie vlastne tá nádrž, tak naozaj máme v okolí vlastne vyriešený tiež priestor, kde pokojne vsakuje tá voda a nie je to problémom už potom. Ale vyslovene naozaj stíhame ju akoby míňať medzi tými jednotlivými potom zrážkami. Čiže... Jo, ja si myslím, že už to, že o tom vôbec přemýšlíte v tuhle chvíli, je vlastne z polovičky vyhráno. Jo? Ten problém nastává, když o tom lidi nepřemýšlí. Když lidi nepřemýšlí o tom, že mají nějaký jako návaly vody, že jim jde nějaká voda od sousedu a tak dále, když o tom přemýšlíte při té realizaci, tak většinou chybu neuděláte. Jo? Je to, je to fakt být pozorný, neudělat třeba nějakou část zahrady, která je jako, jako propadlá. To, to často vidím, že třeba jako vede vyloženě, že mi padá terén k domu, kde, kde najednou nějaký pruh, který propadlý. To jsou prostě problémy, tam odsaď už tu vodu potom strašně těžko dostáváte. Takže rozhodně myslete na drenáže, myslete na to, co ta voda udělá, když třeba taje sníh, když vám, když máte utaženou půdu a teď začne tát sníh, to je typický příklad, kdy právě jako houpne ta voda stejně jako při těch přívalácích letních. Myslete na to při realizaci a i když to je otrava, tak tam prostě ty štěrkový pasy udělejte, udělejte tam prostě ty, ty drenáže, tak jak o tom mluvíme i ve velkém kurzu Žijte ve své zahradě, protože je strašně důležitý na tohle to myslet dřív, protože když pak máte založenou zahradu, tak vás fakt se vám hrozně nechce do toho kutat a vlastně tu zahradu rozrývat. Je tady moc hezký dotaz na to, jak v zahradě připravit záhony, které jsou klasické v zemi, ne ty vyvýšený, krásný, estetický, anglický, který všichni milujeme a všichni fotíme a sdílíme, tak jak udělat taky ty záhony v zemi, aby vypadaly esteticky. Za mě vypadají skvěle, udělejte záhony v zemi na to správné místo. Jako ano, pokud se tady bavíme o nějaký trošičku té geometrii a struktuře třeba v těch menších městských zahradách, dovedu si představit, že si třeba takovýhle záhony v zemi jako ohraničím třeba v zemi, aspoň třeba prknem nějakým prostě, aby to mělo, aby mi tam nepřerůstal trávník, abych vlastně měl malinko vyřešeno v tom, že to má nějakou strukturu, ale za mě je to vlastně skvělá volba, jednodušší a není důvod si myslet, že se zelenina, bylinky a všechno dá pěstovat jenom ve vyvýšených záhonech. Ty výhody tam jsou a nevýhody taky. Prostě jako zkuste někdy s rejčem jít prostě do vyvýšeného záhonu a rejt tam prostě s velkou pravděpodobností si ho zničíte a bude vás to mrzet. Takže podle mě ta kombinace, když mám dost velkou zahradu i se záhonama, které jsou v zemi, je v pořádku. Ja to rovnako teraz budem riešiť, alebo respektíve budeme riešiť na jar. V našej záhrade robíme len akési obruby, čiže to budú vlastne záhony, ktoré budú obrúbené 15 cm vysokými latami a nebudem riešiť také tie klasické vyvýšené. Dokonca tam budeme mať také akoby tekvicovište, záhon, ktorý bude obrúbený tiež. Čože tam budete mít? Dýňovište. Tekvicovište. Takže také dýnovište proste spravíme, ktoré bude tiež iba obrúbené ako keby na zhruba, je to 5x5 asi veľkosť a tam do toho budem vchádzať normálne, pracovať s tými rastlinami a nebude akýmkoľvek spôsobom teda zdvihnuté ani iné záhony, ale môže to vyzerať takto pekne. Ale možno je to spraviť aj tak, že sú tieto hriadky vlastne priamo nadväzujúce chodničkom nejakým alebo teda iným typom obruby. Môžu to byť aj napríklad betónové vlastne obruby od trávnika oddelené a hneď sa prechádza ako keby do tých záhonov, ktoré sú priamo na zemi. Ja tiež vlastne proti tomu nič nemám, veľmi sa mi to páči, koniec koncov, kedy si sa inak nepestovalo. Přesne takže tak, přesne tak, přesne tak. Dá sa to spraviť a veľmi pekne esteticky samozrejme. Přesně tak. Krásná tady odpověď na, na, na Krtka. Soused má velkého psa, Krtka nemá, je u mě. Takže kdo má většího psa, takže jako není to jenom kdo má větší dýni, ale taky kdo má většího psa. Ale to pravda, ten pes akože v tom veľa pomôže, lebo aj rodičia majú. Ja neviem, ja keď tam na Bertu, tak si úplne nejsem istý, jestli by nejaký Krtka jako ulovila, by sa možná Krtka lekla. Naši majú jazvečičku a je pravda, že tých Krtkov je tam veľmi málo a nad plotom ich je veľmi veľa. Máme napúčený jazvečík, abych si ho púčil teď na chvíli do tých Ježíček. No, môže byť, akože neviem, že... Ježíčky sú väčšinou vázaní na svoje pánsky, asi tak, asi tak. No a aby to nebylo, aby toho nebylo málo s Krtkem, tak je tady ještě samozřejmě Slimák. Ten přijde taky vždycky. Slimák, otázka na Slimáky přijde taky vždycky. Mně se jako líbilo na Slimáky Mirovo, v podstatě, když jsme byli taky u Mira a povídali jsme si o ptácích, to myslím, že bude vlastně dokonce příští týden nebo za 14 dní bude další vlastně pokračování tého zahrady, kde se vypravíme se podívat i na to ptactvo, který on tam nejenom chová, ale i ho tam láká. Tak vím, že on mluvil o tom, že způsob, jak jako eliminovat slimáky, je ta diverzita. To znamená, ať tam jsou ptáci, ať je tam hmyz, ať to není taková ta čistěnká sterilní zahrada, ale ať je tam i prostor na to, že tam lákáte ostatní zvířata. Je
pěšky, když máte to štěstí a tak dále. Je to něco, co by mohlo pomoct? Samozřejmě všichni víme i o těch slepicích, který ptáky žerou, že jo, ale ne, teda ptáky, slepice, který slimáky žerou, ale to asi úplně každý na tu odvahu nemá, že jo, aby si pořídil tu hedvábničku nebo kdo to žere. Ne, pardon, to je ten indický běžec. Ano, přiznám se, že na to tiež nie som úplne nastavená, pretože nie vždy sú tí indickí bežci presne tam, kde ich chceme mať a nie vždy robia len to, čo od nich chceme. Takže na to si tiež asi treba dávať pozor. Ak sú to, tuto vidím, že teda šalvia, echinacea, ak sú to malé sadeničky rastlín, tak tie by som ochránila nejakým spôsobom, napríklad aj medeným pásom, ono je to veľmi často zaužívaný spôsob aj pri tých užitkových rastlinách a pri tých väčších rastlinách už to väčšinou nejakým spôsobom zvládajú a samozrejme pri takýchto rastlinách zamedziť vlastne tomu, že ich mulčujeme napríklad kôrou alebo podobnou organikou, ktorá vlhne a tam sa im veľmi darí, čiže tam by som sa naozaj vyhla absolútne takýmto múčom. Neviem teda, že čím pani má zamúčované tieto záhony, ale predpokladám, že asi niečím organickým, výživným a vlhkým a podobne, keď tých slimákov tam je veľa. Druhá vec je samozrejme, což viem, že říkal Honza Nussbauer, když tam máte kytky, ktorý žerou slimáci, tak je tam proste nedávejte. Jako prostě dávejte si bacha na to, co ten slimák miluje a co ne, a když tam s tím ten problém velký je, tak je nesázejte. Je to ve finále taky to DNA toho našeho prostředí, jo? I když my si často povídáme o slunci, větru a tak dále, tak i to, jestli je jako ta lokalita prostě plná slimáků, je něco, co je potřeba vnímat a je potřeba i podle toho vybírat. Tak, čím zastínit terasu? 4,5x5 metrů, chtěli bychom nechat porůst lehkou pozinkovanou konstrukci. Je to jeho západ, co doporučujete, zvládli by to například popínavé růže. No, s růžema bych byl opatrný, kort vlastně na kovový konstrukci, která má tendenci, když je třeba velký mráz, tak ho držet jako dlouho, naopak se jako hodně rozpálí, když je to ten pozink, tak se hodně rozpálí i přes léto. Takže jako pořád pro ty pnoucí rostliny rozhodně vyhrává dřevo, protože prostě to dřevo neakumuluje tu teplotu takovým způsobem. To, co já třeba rád dělám na konstrukce k moderním domům, je kov, který je jako v těch stojnách, který se tak neroztopějí, ale nad hlavy dávám dřevo, protože to dřevo nejenom, že vám je příjemnějc, když máte nad hlavou dřevo než kov, protože kolikrát potom, když se tam nepovede detail s tím kovem, tak máte pocit, že jste spíš v nějaký autobusový zastávce. Takže nebojte se udělat kovovou kostru, ale vlastně nad sebou si dá to dřevo a i ty rostliny vám potom poděkujou. Růže jsou nádherný, když se prostě povedou, ale jako na konstrukci, na pergolu, za mě trochu nejistý. Já bych se prostě nebál třeba Vistárie, kterou mám rád, která prostě funguje na té listé expozici úplně v pořádku. Akébie za mě úplně v pohodě. Víno jako takový réva, když na to přijde, pokud nemáte velký problém s vosama, nebojíte se prostě moc voste, na to myslete trošičku, jo, i kivy a tak dále, tyhle si záležitosti řešte i s tím, že pod tím chcete v létě trávit hodně času, občas nějaký ten plot, ať chcete nebo nechcete, nahníje, prostě nad váma může to přitahovat třeba hmyz, takže na to myslete, ale myslím si, že tou Vistárií ve finále jako nic neskazíte. Ano, taky tam bude v době květů víc včel, je dobrý to vidět, ale jako jděte do liány, která vám tam půjde a chybu neuděláte. Tak, no, hezký způsob otázek, přátelé. To velmi velké, já nevím, jako, kam se mám skoro pozřeš, takže. Dotazy číslo 5, jdeme. Já bych to možná přibalil, Jance, ty otázky potom do vlaku. Výborně. Že by ještě cestou na těch svých instagramových profilech. Já jsem ti slíbil, že ještě ti dám prostor pro jednu aktivitu, kterou děláš, která je mi sympatická, kdy vlastně, pokud vím, tak jak my v kalendáři, který určitě všichni máte, mimochodem pár kalendářů, jich tady ještě pár jich je, jestli jste to nestihli, dneska mi volala moje maminka, že jí volali sousedí, že jsem jim zastavil čas, protože nemají fleří kalendář, zapomněli se objednat. Tak pro ně jeden mám. Jestli chcete ještě nějaký kalendář, ještě čas, takže na žijte ve své zahradě CZ můžete ještě nějaký kalendáře mít. Chci říct, v kalendářích my jsme se snažili velmi, řeknu teď, jako z výšky vám říkat, kdy je potřeba co v zahradě udělat. A pokud vím, tak Janka do toho šla víc do hloubky. Tak jestli nám můžeš říct, kde a kde to případně tady naši diváci můžou najít. No, snažím se o to a v podstatě ještě teraz se to naozaj len všetko teda rozběhá, ale zatiaľ už prvých lidí na testování mám. Na svém webe bielikova.com som teraz v podstatě připravila takovou sekci Rok v zahradě s Jankou.
a ide o takého naozaj praktického sprievodcu rokom. Netvrdím, že to bude na úrovni nejakého kurzu, kde sú naozaj u vás naakumulované tie informácie do veľmi intenzívneho priestoru vlastne malého a tam je všetko tak pokope, ale to, čo v podstate, ak ma sledujú ľudia na Instagrame alebo na Facebooku alebo na akékoľvek inej platforme, tak asi vidia, že ako k záhrade pristupujem, čo robím. Tak som sa rozhodla, že vlastne tieto informácie dám do takého prehľadnejšieho formátu a vlastne na mojom webe teda vznikla táto sekcia a naozaj už teraz od konca mesiaca tam začnú tak intenzívnejšie pribúdať rôzne zaujímavé blogy, články, fotopostupy, je tam herba rastlín, kalendár prác, v podstate budú tam aj také krátke videoporadne, ktoré už niekoľko ich máme natočených, ale aj zaujímavé vlastne také rozhovory s mojimi hostiami a najmä teda v tých témach, ktorých nie som doma, lebo absolútne sa nehanbím priznať si, že nie som dobrý ovocinár. Pretože som to síce študovala na škole, ale až tak ma to nepohltilo. A rovnako ďalšie mnohé iné témy, teda tam budeme aj tieto rozoberať. Čiže ak budú mať ľudia naozaj záujem, tak sú vítaní a myslím si, že počas celej sezóny tam bude ako keby na čo pozerať a čo čítať. To znamená, že ty si tam zapíšeš a pak budeš v průběhu roku dostávat nějaký mailing, který ti bude vyprávět o tom, co v té chvíli je skvělý dělat a půjdeš prostě do podrobna, aby každý viděl. To je vždy s predstihom se budem snažit samozřejmě, ale nebude o nic náročné. Já se zapíšu, jo. Tak. Je tady teda krásná otázka, to je vidět, že vás to jako baví a že se těšíte, jo. Už tady zase víte, co já jsem to říkal s tím koriandrem. Takto, pardon. Ten koriandr hater. Prosím vás, hezká otázka, jak jako se těšíte už, jo. Co bych mohla teď sklízet na záhoně? Třeba nějaký salát, čekanku, přežil by mráz třeba kopr? A díky za inspirace na příští rok. Tak co teď? Kapusta ne, nějaká by tam mohla přezimovat? Já ještě mám stále teraz kučeravý kel. My jsme vlastně s tou kapustovakelom trocha naopak, ale růžičkový kel, ano. Růžičková kapusta. Čiže ještě toto, ak mají ľudia doma nějaké paraniska, skleníky, nějaké temperované vlastně priestory, tak to už je naozaj priestor, kde se dají teraz nějaké vysievať veci, šalátiky, za chvilku ty reďkovky naozaj a podobně. Ale je tam aj mnoho dalších vecí, které ještě například ani já jsem sama neskúšala a tento rok bude aj pre mňa teda v mnohých veciach testovací. Čiže určitě ano a velmi to závisí aj od toho priestoru, aký máme k dispozici vlastně. No, tak to se moc těším na to, až tady takovýhle stream budeme dělat třeba příští rok s těma zkušenostmi, který tady slibujeme, že všichni nabídeme, protože já se na to fakt teda hrozně těším, na rok s jedlou zahradou tento rok, opravdu jo. Zase velmi specifická otázka, na kterou bych chtěl znát odpověď a od toho jsme tady ta parta celá, který se tady navzájem sledujeme. Nějaké bylinky, které by odpuzovaly divokou zvěř od záhonu se zeleninou. Já nevím, jestli víš, ale já s tím zatím tu zkušenost nemám. Ale přesně na tohle je skvělý, že tady máme tuhle platformu, ať už jsou to Instagramový profily, nebo je to třeba naše Facebooková skupina v rámci Žijte ve své zahradě. Sdílejte tyhle zkušenosti. Jaká vlastně bylinka odpuzuje divokou zvěř? No, já vím, jaká chutná dobře. Já mám tiež velmi příklady na to, aké chutnají, protože my jsme vlastně celý pozemok po těch terénních úpravách nanovo oplotili. A ešte teda, keď to nebolo úplne dokonale dotiahnuté, ale už som tam mala predsa vysadené nejaké bylinky pri užitkových budúcich hriadkach, ktoré ešte ani teraz sú tam, není správené tie záhony, tak som tam mala vlastne Timu Serpilu, materinu dušku, mala som tam tymián, Timus vulgare, rozmarín, saturejku a levandulu, vlastne ako obrubu tých budúcich záhonov. A všechno sa žrali. No a povyťahovali a zožrali a nakúsali toho celkom dosť. Bola tam nejaká vysoká podľa stôp vlastne a dosť asi mohutný kus to musel byť. Suseda tam videla jeleňa, keďže susedíme vlastne s lesom, tak tam je predpoklad tej vysokej, teda dosť vysoký. Vysoký. Ale veľmi ma to akože rozčarovalo, pretože som nečakala, že presne po týchto bylinkách pôjdu. Chutili im samozrejme mladé stromčeky, všetky malé mladé výhony, cibuloviny mi nakusali, tulipány a podobne. Možná ale mi napadá, skúste brusinky, aby vedeli, co sa s nima stane, když vám to tam budú takhle požírať dál. No, akože toto bolo ale pre mňa teda veľkým prekvapením a úplne ešte suseda mi hovorí, že to ti to nemohli oni akože vôbec spraviť toto, no mohli a spravili to, takže naozaj neviem, ktorá bylinka odpudzuje divokou, pretože okay. Naše bylinky veľmi chutia. Tak jo. Přátelé, je čas se rozloučit. Já tady všechny ty papíry teď takhle tady předávám Jance do vlaku.
Ale je to vlastne veľmi dobré, pretože ja som slúbila ľuďom, že troch teda odmením ešte a pošlem im nejaké maličkosti DR zahradnícky. Výborné. Môžeš k tomu pribaliť vaše kalendáre a ich veľmi rada odošlem. Veľmi rád. Takže další otázky, ktoré se psali, možná, že niektorí přibydou i tady na našem YouTube kanálu, tam budeme odpovídat my. Tady je pár otázek, který přibaluju Jance do vlaku na cestu domů, aby měly holky co dělat s cestou. Takže sledujte i Instagramový profil Janky. Ještě jednou. Janka Bělik, potržník, zahradnička. Tak, takže tam se dozvíte i ty ostatní odpovědi. Já vám moc děkuju. Okay. Hezký, tak se dočkám. Děkujem, nádherný dárček. Je to krásný. Některé určitě vyberiem a odpovím. Opakuju. Všechny. Okay. Okay. Tak, moc vám děkuju za pozornost, doufám, že vás to bavilo, určitě nás lajkujte, sdílejte, protože, jak říkám, zima ještě úplně nekončí, tak ať si taky máme trošičku kde odpočinout. Máme tady spoustu krásných videí, které jste možná ještě neviděli, my už ten YouTube kanál děláme tak strašně dlouho, že pokud máte chuť, zabruzdejte trochu historie, myslím si, že tam jako najdete moc pěkný i návštěvy zahrad, na kterými i my už skoro jako zapomínáme. Pište nám, inspirujte nás, nás to hrozně baví. Mějte se krásně, zatím ahoj. Mějte se.